Tričko si nekúp, jo? Jestli si přichali to kúpto pyrotechnickú zábavu, si přivedete jej roku 2019. Jo, takže jezdil ty římské svíce. Od paní Šperdový. Druhé místo. Ta už je prázdná, jako popůjde ta estroboskop. Vulcano.
Vulcan Silver. To všechno odpálený, no a mě si teda popřát všem slušným lidem šťastný nový rok, toho úspěchu, mnoho zdraví v roce 2019. Wow!